Vítám vás na dnešním webináři, kde máme téma lokalitu pro nemovitosti. Je to asi jedno z nejdůležitějších témat. Budeme se věnovat tomu, jak poznat lokalitu, do které se vyplatí investovat. Pro ty z vás, kteří jsou zde poprvé, tak se představím. Jmenuji se Daniel Kotula, pracuji v realitním kanceláři Kotula. Tyhle webináře pořádáme každý týden pravidelně vždy ve středu 18.00 na různá realitní témata. Snažíme se, aby ty webináře byly co možná nejpraktičtější. Ten záběr toho webináře je tak, že v první části je moje prezentace, kde to dané téma toho daného webináře probírám. A v druhé části pak je prostor pro vaše dotazy a diskuzi. S tím, že dotazy mě můžete psát do chatu v rámci Zoomu, klikněte na chat a napište tam dotaz. Můžete klidně psát dotazy i v průběhu webináře. A já pak, až začne moje odpovídací část, tak se budu těm jednotlivým dotazům věnovat. Pro ty z vás, kteří budou muset z webináře odejít o něco dříve, z jakéhokoliv důvodu, tak předesílám, že záznam z webináře bude. Posílám ho zpravidla buď to ve čtvrtek nebo v pátek, takže nejpozději v pátek ho budete mít na e-mailu. Tak téma webináře je, jak poznat lokality, do kterých se vyplatí investovat. Tak jsou dílčí témata. Prvním z nich si vysvětlíme, proč je lokalita tak důležitá, proč se o ní mluví. Potom si řekneme, kdo tvoří poptávku po nemovitostech, jaké jsou typické skupiny, kde kupovat nemovitosti. Takže tam si probereme ty lokality, kde má smysl nemovitosti nakupovat. Potom si probereme, jak lokalita má efekt na pronájem. A nakonec bude prostor pro vaše dotazy a diskuzi. Tak nejdříve si vysvětlíme, proč je lokalita tak důležitá. Tak z těch důvodů je celá řada a prvním z nich je asi ten nejdůležitější, a to je, že lokalita je trvalá věc. Ten například stav nemovitosti můžeme změnit v budoucnu nějakou rekonstrukcí nebo přestavěním, ale přemístit nemovitost na jiné místo nemůžeme. My si vlastně kupujeme tu danou lokalitu. Proto lokalita dělá vlastně drtivou většinu té hodnoty nemovitosti. Koupí nemovitosti vlastně kupujeme tu danou lokalitu, nikoliv ty cihly, které jsou ta daná nemovitost. Tu hodnotu lokality, zda je drahá nebo levná, se tu hodnotu určují zejména lidé a jejich příjmová úroveň, který v místě chtějí bydlet, což tyto lidé jinými slovy vytvářejí právě poptávku. A je to v kombinaci s nabídkou nemovitostí ke koupi v to daném místě. Je potřeba si uvědomit, že lidé s vysokými příjmy jsou za nemovitost platit vysoké částky. A lidé s nízkými příjmy mohou platit jen nějaké omezené částky. A tedy pokud v místě budou chtít vlastnit nemovitosti lidé s vysokými příjmy, ceny budou dříve nebo později vysoké, protože tam je prostor pro ten růst. Pokud to bude lokalita, kde kupovat budou jenom lidé, kteří budou mít nízké příjmy, nebo budou chtít kupovat lidé jenom, kteří mají nízké příjmy, tak ty ceny neporostou, nebo neporostou tak výrazně jako v té první jmenované lokalitě. Důležité je si uvědomit, že lidi s vysokými příjmy jsou schopni za nemovitosti platit vysoké částky, jen když je omezená nabídka, když je malá nabídka. Když by bylo dostatek nemovitostí, co mohou koupit, tak ty ceny nebudou růst. Ale v jednom momentě, kdy ta nabídka bude omezená, tak v tu chvíli jsou ochotní šáhnout do té šrajtofle a vytáhnout víc peněz, než třeba v minulosti v tom místě nemovitosti stály. Takže to, že typicky aktuální situace venkovských nemovitostí, což prožíváme nyní, kde
venkově žili lidé a kupovali nemovitosti jenom lidé, kteří v místě pracovali, měli místně běžně vysoké příjmy a také ty ceny nemovitostí odpovídaly těm cenám těm místní lidí. Jakmile, a to se stalo, že jo, samozřejmě s tou současnou situací, kterou teď máme, začali v těchto místech kupovat lidé s vysokými příjmy, které jsou zpravidla z měst, mají nastavenou tu cenovou úroveň toho, co chtějí, co jsou ochotní zaplatit někde mnohem výše na základě zkušeností právě z těch měst, tak začali být ochotni za ty nemovitosti platit výrazně více, než bylo v minulosti, a ty ceny raketově vyrostly. Ale kdyby těch nemovitostí v těchto těch lokalitách venkovských bylo spousty a ta poptávka se ještě neuspokojila, stále ty nemovitosti zůstávaly, tak samozřejmě ty ceny nevzrostou, protože vždycky budou mít na výběr, vždycky budou moc spekulovat. Ale ten růst cen se ukáže až ve chvíli, kdy ta nabídka je skutečně výrazně nižší nebo nižší než ta poptávka. S tím je hodně spojený tahle myšlenka, že ty žádané lokality, ať už z jakéhokoliv důvodu, rekreačního nebo pro trvalé bydlení, který mají malý prostor pro expanzi, to znamená, že se tam v tom místě nemůže příliš mnoho stavět, ať už z jakéhokoliv důvodu, územního plánu, nějaké ochrany nebo nějaké velmi složité povolovací anabáze, tak v takových místech narostou na hodnotě mnohem více než lokalitách, které se můžou jednoduše rozrůstat, rozšiřovat. Takže zase platí to, že pokud máme lokalitu, kde je obrovský území, který se bude moci jednoduše v budoucnu zastavovat. Bude tam skutečně obrovská nabídka třeba pozemku nebo jakýchkoliv jiných nemovitostí, a která bude výrazně převyšovat tu poptávku, tak v takovém místě bude menší prostor pro to, aby ceny nemovitostí rostly. Ale obecně myslím, že je jako český specifikum, že máme obecně problémy s rozšiřováním lokalit. Ty územní plány jsou poměrně rigidní, stavební povolovací procesy jsou pomalý, takže spíše to hraje, Česká republika hraje spíš jako ve prospěch toho, že ta nabídka bude vždycky slabší než poptávka. Teď ta poptávka, jak jsme si říkali, je zásadní, vlastně de facto ta nám zvyšuje tu hodnotu nemovitosti, tedy hodnotu té dané lokality a pak následně hodnotu té dané nemovitosti, kterou kupujeme. Takže bychom si měli říci, kdo je vlastně tím typickým kupujícím nemovitosti, tak abychom ho pochopili a abychom si mohli říct, jestli ta daná lokalita bude odpovídat tomuhle typickému kupujícímu, a tedy, že tam bude vysoká poptávka, a tedy, že ta hodnota lokality poroste, a tedy poroste i hodnota nemovitosti. Tak tam naprosto majoritní poptávka po koupi nemovitosti jsou lidé ve věku 30 až 45 let v průměru a jedná se o nemovitosti pro rodinný život. Všechny rodiny chtějí bydlet ve vlastním, nechtějí bydlet v nájmu. A jsou ochotní se i zadlužit. Prostě koupě nemovitosti pro rodinný život je obrovským motivátorem tvoří 60% celkové poptávky ke koupě. Tyto lidi samozřejmě logicky chtějí to rodinné domy nebo velký rodinný byty, a to na následujícím místě. Tak v těch místech, a teď mluvíme právě o té lokality, co v tom daném místě musí být, aby to lidé chtěli, tyto lidé chtěli kupovat. Tak v první řadě jsou to školy a školky, obzvláště pokud je nebo bude v blízkosti renomovaná škola, bude to lákat nové obyvatele a zpravidla inteligentnější obyvatele s vyššími příjmy.
Takže nějaká renomovaná škola nebo nějaká velmi dobrá škola je velkým lákadlem a může tam být teď, ale může se třeba plánovat do budoucna, ale zcela jistě výrazně zvýší poptávku po nemovitostech v tom daném místě. Rodiče vidí totiž obecně vysokou hodnotu poskytnutí po vzdělání a svým dětem a jsou ochotní proto podřídit i to, kde budou bydlet. Takže určitě na školku se dívejte. Druhým faktorem je jednoznačně doprava. Ten čas je vlastně strašně důležitý. Vlastně když se díváte na to, kam byste se přestěhovali, vždycky se díváte na to, za jak dlouho budete třeba odtamtud v práci, nebo za jak dlouho budete třeba ve škole, nebo za jak dlouho budete v obchodě a podobně. Ten čas je prostě nejcennějším aktivem na světě, jak se říká, je to. A lidi si vždycky zaplatí nebo připlatí za to, aby ten čas ušetřili. A tak obecná norma, nebo respektive očekávání při výběru místa domova, aby byly tak 25 minut jízdy autem v práci, v případě každodenní práce. A teď se to poměrně změnilo se současnou situací, kdy je dost pravděpodobný, že velká část zaměstnanců bude mít už část týdne trvalý home office, například 2-3 dny v týdnu, tak v takové chvíli mohou lidé tyto rodiny bydlet dále od města, kde mají práci. A může to být třeba i 45 minut a budou ochotní v tom místě kupovat nemovitosti, protože když budou dojíždět jenom 2x týdně, je to pro ně představitelná zátěž. Takže obecně platí pravidlo, že v blízkosti dálnic a vlaku a ve městě v blízkosti metra budou vždy ceny nemovitosti vyšší. Takže v případě, že se třeba dálnice rozšiřuje, vlak se zrychluje, staví se nějaký koridor, nebo metro, staví se nová linka metra, je to jednoznačně důvodem, proč v tom místě bude cena v budoucnu vyšší. Dalším faktorem, který tyto kupující pro rodinný život silně zvažují, tak je to ta vybavenost, jako jsou potraviny, restaurace, kavárny, nakupování, volnočasové aktivity, kroužky, sportoviště a podobně. A to by mělo být v nějaký jako blízký dojezdový vzdálenosti, například 5-10 minut autem, protože se očekává, že se na takový místa bude jezdit denně. Takže jakmile jsou tato vybavenost, třeba 10 minut autem, tak si myslím, že naprosto v pořádku a jedná se o zajímavou lokalitu. No a pak v neposlední radě je to příroda pro nějaké procházky, relaxaci, tak je silným lákadlem pro rodiny. Pak jsou další dvě skupiny kupujících, který jsou už teda menší, ale stále stojí za to, abychom se zmínili o nich, tak jednak jsou to mladí lidé, v průměru 25 až 30 let, kteří hledají startovní byt. Skončili školu, našli si zaměstnání, pracují už, dejme tomu, 2 roky, už jsou si jistí, že v tom daném městě už zůstanou a natrvalo a nebudou se posouvat dál a nechce se jim už dále platit nájemný, tak se rozhodnou, že si koupí vlastní startovní byt. Chtějí samozřejmě takový byt je malý, může mít 25 metrů, 30, 40, 50, maximálně 60 metrů. Pro ně je naprosto zásadní, aby to bylo v blízkosti práce, takže takový mladí kupují v blízkosti pracovních příležitostí. No a pak, aby tam byl jednoduchý dojezd MHD na to místo, což je jako druhý předpoklad. V okolí by mělo být jednoznačně kavárny, restaurace, nějaké místa pro sport a volnočasové aktivity, protože když nemají rodiny, tak nevědí, co s časem a potřebují se odpoledne, až se vrátí z práce, nebo večer, až se vrátí z práce, nějakým způsobem zabavit. A chtějí, aby tato zábava byla
bezprostředním okolí jejich bydliště. No a určitě tyhle ty lidi dávají přednost životě ve větších městech, protože ta nabízí vlastně všechnu tuhle tu zábavu. Takže představa, že by mladí lidé šli na venkov, je dost jako v tuhle tu chvíli není jako realistická. Třeba do budoucna se to pozmění, ale teď aktuálně město jednoznačně patří lidem a ty tady budou setrvávat a budou hledat při koupi právě toto. No a pak je další silná část kupujících a to jsou takzvaní investoři, kteří kupují a nemať už za uložením prostředků, který mají navíc, nebo se chtějí zabezpečit na stáří a kupují i nějaké byty už třeba ve mladším věku s tím, že očekávají, že s nájmu budou postupně splácet ten daný byt. Tak investoři chtějí určitě byty malý, protože ty vydělávají nejvíc a vědí, že zde najdou i nájemce, co možná nejrychleji. A hledají to určitě v lokalitách s mnoha pracovními příležitostmi v okolí, aby našli jednoduše nájemce. Zároveň taky chtějí určitě, i s tím platí to, aby to bylo dobře dostupné na MHD, na metru, aby ty potenciální nájemce, aby ten okruh potenciálních nájemců byl co největší, protože čím dostupnější byt, tím jednodušší hledání nájemce. A teď, když jsme si řekli tyhle ty tři skupiny lidí, tak budeme, kdo tvoří tu poptávku a můžeme o každé lokalitě přemýšlet právě v kontextu těch tří oblastí poptávajících, tak abychom věděli, jestli ta daná lokalita bude do budoucna vyhledávaná, jestli tam nějakým způsobem splňuje tyhle ty aspekty pro ty jednotlivý kupující, anebo nikoliv. Jo? A může být nebo přestat být vyhledávaná, nebo nemusí být až tak moc vyhledávaná, aby hodnota rostla zásadním způsobem. Tak. Jde kupovat nemovitosti. A teď si budeme povídat o těch jednotlivých lokalitách, které jsou perspektivní. Tak. Asi bych to rozdělil na dvě oblasti. První věc je, že některý kupující jim stačí, aby se udržela hodnota. Nepotřebují na té koupě vydělat. Nepřemýšlí tak, já chci, když už jsem koupil tu nemovitost, já chci, aby dlouhodobě jsem na tom získal co nejvíce. Mně stačí, když to udrží hodnotu, bude to držet hodnotu s inflací plus nějaké zhodnocení navíc. A pokud máte tyhle ty ambice, tak můžete kupovat nemovitosti v těch nejlepších lokalitách. Nejlepší lokality, myslím, ty lokality, které jsou už nyní cenově vysoko, jsou velmi vyhledávané trendy. Když řeknete, že kupujete nemovitost v tom místě, tak si každý řekne fíha, to kupujete na úžasném místě. To jsou ty nejlepší lokality a můžete kupovat v těch místech a určitě asi neuděláte úplně špatně. Ale nemůžete očekávat s tím, že ta hodnota té dané nemovitosti poroste díky té lokalitě nějakým nadprůměrným tempem. Asi to bude běžný tempo. Neříkám to, že to je špatně, jenom tak nějak jako doplňuju informace. Pokud máte ale zájem o vysoké zhodnocení, nekupujte určitě v té nejlepší lokalitě, ale třeba ani také v té špatné lokalitě, ani se nesoustředíte na to, jestli je to nejlepší lokalita teď nebo špatná lokalita, ale spíš se podívejte na to, jak vypadá ta budoucnost nebo jak vidíte budoucnost té dané lokality, protože lokality se mění a některé lokality čeká v budovkách světlé zítřky, a v takových lokalitách je možné očekávat, že ta hodnota poroste nadprůměrně. A tedy, kde vidíte budoucnost, tam nakupujte, pokud chcete vysoké zhodnocení. Ještě jako doplnění, ty nejlepší lokality, o kterých jsme mluvili, které mají to průměrné zhodnocení, jsou již drahé a vysoké zhodnocení je v těch budoucích nejlepších.
Tak, ty, a budu jim říkat, budoucí nejlepší lokality, protože pokud je to zatím nějaká lokalita, která ničím nevyniká, ale bude mít ten trend, aby se zlepšovala, tak ji nazývám jako budoucí nejlepší lokalita. Je velmi často v bezprostředním okolí té nejlepší lokality. Tady ukazuju takový, dá se říct, náčrtek, ale ještě k tomu řeknu. Následující lidé chtějí bydlet zpravidla v té nejlepší lokalitě, ale nemají na to dost prostředků, protože v té nejlepší lokalitě ty ceny nemovitosti už jsou velmi, velmi drahý. A tak se rozhodnou, že koupí nemovitost u hranice té nejlepší lokality, tak, aby to měli co možná nejblíž tomu svému vysněnému místu. A na tuhle tu hranici té nejlepší lokality, která už jako je samozřejmě, je to už za tou hranicí, ale je to v té blízkosti, tak se začnou lidé stěhovat, kteří mají tyhle ty ambice, mají očekávání kvalitního bydlení a ty hranice té nejlepší lokality se začnou posunovat do té běžné průměrné lokality a ceny v této běžné průměrné lokality začnou růst rychleji. Takže ta nejlepší lokalita, ta skvělá lokalita má tendenci se rozšiřovat a dále a dále a dále o další, dejme tomu třeba vrstvy, do těch průměrných běžných lokalit, tak, jak postupuje čas. A samozřejmě je to viditelný v nějakým delším časovým období, zpravidla třeba v řádu 5 let, jsou tyhle ty změny určitě viditelný. Není to asi viditelný třeba ze dne na den. Ale v řádu třeba 5 let vidíte, jak se ty dané nejlepší lokality rozšiřujou do těch průměrných, asi průměrných se stávají ty zase budoucí nejlepší lokality. No a druhý typ, jako druhý typ těch budoucích nejlepších lokalit, který jak vznikají, tak je to, že je může udělat správný nebo zrealizovaný územní plán a rozvoj obce. Jsou místa, který čeká jako významná výstavba, ale ne výstavba taková, že by šlo jenom o rozšíření množství bytů nebo rodinných domů v místě, ale kde jsou i nějaké další přidané hodnoty pro tu danou lokalitu. A v takových lokalitách samozřejmě v takovém developmentu chtějí bydlet lidé, kteří jsou movitější nebo respektive nalákají koupit movitější lidi, noví obyvatele a okolí těle toho developmentu začnou vlastně zkvétat i ty okolní ulice, které byly průměrné. Tak to je jeden typ možnosti zlepšení lokality a posunutí do té budoucí nejlepší. Tady mám ten náčrtek jedný z rozvojových lokalit, kde je vidět, že jistě se postaví celá řada bytových domů, ale vznikne tam také nová mateřská školka, nebo několik mateřských školek, škola, obchody, nějaké další občanské vybavenosti, kulturní centrum, 2 parky. To místo se kompletně promění a všechny ty okolní ulice toho daného místa, tak z toho budou jednoznačně profitovat. A hodnota těch okolních ulic se zvýší nad průměrem zbytku okolí. Tak, potom je to jednoznačně doprava, která změní průměrnou lokalitu v nějakou budoucí nejlepší. Takže pokud se prodlužuje dálnice, zrychluje železniční trať nebo staví metro, jednoznačně skvělá věc, která zvýší hodnotu. Potom jsou to jednoznačně, pokud v místě je velmi třeba kvalitní radnice nebo kvalitní správa začne budovat nové školy, školky, obchody, sportovní hřiště. To jsou velmi dobrý ukazatele toho, že to místo zkvétá, pokud skutečně investuje ta obec nebo plánuje do budoucna investovat do té místní infrastruktury
a tak, aby byla skutečně kvalitní a výjimečná. Jak už jsem u těch třeba školek zmiňoval, tak pokud v tom místě bude mít třeba zájem budovat školu, nějaký subjekt, který je známý tím, že jeho školy jsou mimořádně kvalitní, a tak to poměrně zásadním způsobem promění to místo. Stejně tak třeba sportovní hřiště, pokud se v místě začne stavět třeba golfové hřiště nebo nějaký větší, zajímavý hřiště, tenisový kurty nebo cokoliv, co by mělo nějakého většího kvalitativního charakteru, tak jednoznačně to pomáhá tomu danému místu. No a v neposlední řadě jsou to zaměstnavatelé. Pokud v tom místě zase začnou fungovat zaměstnavatele, a to zejména zaměstnavatele, který budou poskytovat na standardní mzdy, nemyslím tím zaměstnavatele, který tam postaví sklady a budou vyplácet při nejlepším průměrné mzdy, ale myslím tím zaměstnavatele, který budou chtít zaměstnance, který budou poskytovat vyšší přidanou hodnotu a budou pobírat vyšší platy, tak to je jednoznačně obrovským plusem pro tu danou lokalitu, protože tyhle ty zaměstnanci a lidé, kteří tam budou pracovat, tak budou ty platy chtít samozřejmě utratit za nemovitosti v tom daném místě a s těma platama budou schopni zaplatit tu nemovitost velmi slušně a ty ceny v tom daném místě povyrostou. Takže určitě nějaký druh zaměstnavatelů tak je poměrně důležitý. Samozřejmě můžeme třeba cílit na to, že v daném místě budou ty běžní zaměstnavatelé, tam budou ty sklady, montovny a podobně. Pak samozřejmě ta cena nemovitostí nikdy nevzroste víc, než bude průměrný příjem podobně pracujících lidí, takže tam to dost pravděpodobně narazí na nějaký určitý mantinely. Zatímco na místech, kde budou zaměstnavatelé poskytující vysoké příjmy, tak tam ty mantinely budou mnohem vyšší. Teď ještě poměrně jako zajímavé srovnání protože část jako účastníků webináře určitě kupuje nemovitosti za účelem pronájmu a měli by si být jako vědomí toho, že ten výběr lokality určitě má i vliv na to, jak bude probíhat ten pronájem nebo obecně jaká je tady souvislost. A zase porovnávám nejlepší lokalitu a naopak zase s opačný extrém sociální lokalitu. Když řekneme třeba nejlepší lokalitu, tak nějakou hezkou lokalitu třeba v Praze, sociální lokalitu, tak například nějakou lokalitu třeba v Mostě. A potom jsou lokality, které jsou někde mezi tím, jo, a ty samozřejmě mají vlastnosti také někde mezi tím. Ale tady jsem ukázal dva extrémy, aby bylo jasný, jak se vlastně jak ta lokalita ovlivňuje pronájem. Tak u té nejlepší lokality musíme si být jistý, že budeme mít velmi nízký výnos. Ty nemovitosti nám prostě vydělávat nebudou. To procento, když poměříme roční nájem versus pořizovací cena, bude nízký. Nic u té sociální lokality, tam to bude vypadat výnosově mnohem, mnohem lépe. Ale samozřejmě nic není zadarmo, všechno má svoje další klady a zápory. Tak, potom je další ukazatel, je rychlost pronájmu. Tak určitě v té nejlepší lokalitě tam bude vysoká zaměstnanost, vysoká poptávka, tam rychlost pronájmu tam bude poměrně vysoká. Zatímco v té sociální lokalitě bude pomalá, protože v tom místě nejsou zaměstnavatelé, nebo lidé se tam nestěhují za prací a tudíž málo lidí chce si pronajmout nemovitost, tudíž budeme i hledat nájemce pomalu. Potom máme kvalitu nájemců, to je poměrně důležitý ukazatel. V těch nejlepších lokalitách ta průměrná kvalita těch zájemců o pronájem bude vysoká, takže velká část těch zájemců, co tam budou chodit, tak budou akceptovatelnými nájemci. Zatímco u těch sociálních lokalit, tak ta průměrná kvalita bude velmi, velmi slabá,
Bude tam muset být mnohem větší lustrace těch nájemců, mnohem tvrdší podmínky nájmu a podobně. No a pak máme tu dlouhodobou hodnotu nemovitosti, což se víceméně týká i toho, co jsme probírali na těch předchozích slajdech. Ta dlouhodobá hodnota nemovitosti u těch nejlepších lokalit je s velkou pravděpodobností stabilní, že si můžeme spolehnout na to, že tu hodnotu udrží u těch sociálních lokalit, tam je to nejistý. Samozřejmě nevíme, jestli ta sociální lokalita se nebude třeba zhoršovat postupem času, samozřejmě by to pak i mělo vliv na tu hodnotu, takže tam je ta hodnota nejasná. Tak, tím mám ukončenou svoji úvodní prezentaci a těším se na vaše dotazy, přepnu si na diskuzi. Tak, dotaz od paní Jitky. Dobrý večer, děkuji za zajímavý webinář. Které jsou podle vás budoucí nejlepší lokality v Praze? Domníváte se, že by se tou lokalitou mohla stát i Praha 9, okolí Kolbenovy ulice? No, já nemám takhle. Na tu druhou část dotazu, zda se může stát okolí Kolbenovy ulice budoucí nejlepší lokalitou, tak na to nemám odpověď, protože nemám úplně prostudovaný tohleto místo, ale do budoucna určitě je to věcí, kterou v rámci své činnosti budu studovat a budu vědět, takže teď nedokážu na tohleto odpovědět, ale dokážu říci několik míst, které jsou z mého pohledu velmi perspektivní teď v tuhletu chvíli. V rámci Prahy je to jednoznačně Palmovka. Palmovka těží z blízkosti Karlína, mezi Karlínem a Palmovkou už kde skoro začíná být souvislá zástavba nových kancelářských budov. Do budoucna tam bude spousty nových rezidenčních budov. Obří park ve velikosti půlky Stromovky. Jedná se o mimořádně lukrativní, do budoucna lukrativní lokalitu. Teď v tuhletu chvíli tam není úplně příliš ceněno, ale dá se říct, že třeba za 10 let si dokážu představit, že ta hodnota toho místa se silně zvedne. Za mě to připadá, že to jsou takové nové Holešovice, Palmovka, abych to tak připodobnil. Potom jednoznačně si myslím, že budoucí nejlepší lokalitou budou ulice kolem Smíchovského nádraží. Je to jednoznačně kvůli stavbě, která tam probíhá Smíchov City, která to místo zvelebí, taky budou tam dva parky, občanská vybavenost. A pak se tam udělá obří terminál, který bude na Smíchovském nádraží. A k tomu ještě přibude stavba na Lihovaru, která při nějakým způsobem přiláká nový lidi, kteří v tom místě budou bydlet a fungovat. A dvorecký most, který bude vést přes Vltavu z Podolí, vlastně na Zlíchov, vlastně tam téměř bude ve velké poměrně blízkosti Smíchovského nádraží. Takže tam si myslím, že to je jako velmi perspektivní lokalita a asi bych si dokázal představit tam koupit nemovitost s očekáváním toho, že mě tam bude cena dlouhodobě růst. Potom mě teď aktuálně nenapadá žádná další, která by byla tak silně teoreticky. Teoreticky si myslím, že může být zajímavý místo. Jo, ano, pardon. Zapomněl jsem na nákladové nádraží Žižkov, tak to je lokalita, kterou jsem měl stvárněnou v rámci prezentace. Tak to místo přiláká nových 15 000 obyvatel. Bude tam několik mateřských školek, dva parky tam budou, kulturní centrum tam bude, kanceláře a x dalších věcí, které v tom místě zvednou tu danou lokalitu. Dopravně je to naprosto skvělé místo, za chvilinku jste v Praze kdekoliv, Vinohrady jsou v blízkosti, ta část Žižkova, kde to je postavení, tak je poměrně slušná a všechny ty okolní ulice, které budou kolem toho nákladového nádraží Žižkov, si myslím, do budoucna raketově na hodnotě vzrostou.
Zrovna tato lokalita už je, dá se říct, v nějaké finální fázi rozpracování toho, jak má vypadat. Ta hlavní koncepce je hotová, už ty první bloky bytových domů se začnou stavět asi velmi brzo podél Žilivské ulice a dá se říct, že třeba za 10 let teoreticky ta celá lokalita může být zastavěná a může to jako skutečně a pravděpodobně to ovlivní to dané místo. Podobně jako nákladní nádraží Žižkov může působit třeba nádraží Bubny, i když tam ta koncepce ještě není tak daleko, ale může to zlepšit určitě to dané místo, ale v rámci těch Holešovic, kde jsou Bubny, tak tam už ty ceny jsou poměrně vysoko a dá se říct, že už je to docela prémiová lokalita, ale teoreticky těma Bubnama se může ještě zvětšit lukrativnost třeba té dolní části Holešovic. Dotaz od paní Dominiky Takáčová. Prosím, jaký je váš názor na Benešov, potenciál budoucí nejlepší lokality? Za mě jednoznačně všechny tyhle ty lokality, které jsou kolem Prahy, jsou dobře napojený vlakem nebo autem, což Benešov jednoznačně, a kde bydlí velmi kvalitní, dá se říct, obyvatelstvo. Jo, to znamená, že se nedá o sociální lokalitu. Jo, jsou nějaké lokality kolem Prahy, kde je průměrný, dá se říct, příjmová úroveň obyvatelstva nebo i obecně úroveň obyvatelstva o něco nižší, ale Benešov k ním jednoznačně nepatří. Tak všechny ty lokality, které jsou v tomto smyslu kvalitní, už teď, tak do budoucna na hodnotě zvýší, zejména tím, co teď prožíváme, tím, že home office bude častější do budoucna. V rámci Benešova, když budou bydlet lidé v rodinných domech kolem Benešova, budou mít vlastně všechno vyřešené, do práce si zajedou dvakrát týdně do Prahy a ta hodnota toho místa určitě do budoucna vzroste a myslím si, že to bude budoucí nejlepší lokalita. Dotaz od paní Martiny, vyplatí se vůbec v dnešní době kupovat investiční byt v Praze? Děkuju. Ano, to je velmi dobrá otázka, já nevím. Samozřejmě, když se poměří aktuální nájemný versus pořizovací cena, to nájemný kleslo za poslední rok třeba o 20-30% ve velké části Prahy, ta pořizovací cena ještě vzrostla. Když se poměří tyhle ty věci, tak ta výnos je maximálně třeba kolem 3% v rámci Prahy. A to je jako poměrně dobrý výnos, ale dostanete se klidně i pod 3%. No a je otázka, zda to má smysl. Teoreticky takhle záleží asi spíš, jaký je váš osobní investiční horizont. V případě, že investujete na desítky let dopředu, třeba že kupujete dnes a očekáváte, že budete držet nemovitost za dalších 30 let a postupně vám bude třeba ta nemovitost splácet hypotéku a nebo uložíte do ní peníze, které máte teď k dispozici, a kde nemáte pro tyto peníze lepší zhodnocení. Vám se vám dají nulu, že jo, do akcí se vám třeba nechce, nějaký jiný formy zhodnocení neznáte, tak v takové chvíli si myslím, že to není špatná věc, protože v tom dlouhodobém horizontu ta hodnota, ta kapitálové zhodnocení té nemovitosti, obzvláště toho bytu, které bude v těch budoucích nejlepších lokalitách, tak bude poměrně vysoké, přestože ten aktuální výnos je nízký, přestože ty ceny jsou tak vysoké. Ale v tom dlouhodobém horizontu může se stát, že za 2-3 roky třeba ta cena bude nižší, než je dnes. Nemůžeme si být jistý, že ceny porostou, tak jako rostly ty minulý roky, neustále může přijít nějaká korekce. A díváme se na to dlouhodobě, město bude pravděpodobně, právě bude pravděpodobně vždycky metropolí, vždycky tady bude poptávka a dlouhodobě by ta cena, hodnota měla růst a ten nájem by měl nám generovat nějaký příjmy a mělo by to být z toho dlouhodobého hlediska zajímavý. Pokud byste šla po vyšším výnosu, tak určitě musíte jít mimo Prahu. To není jiná možnost. Musíte se dostat do nějakých oblastí okresů nebo nějakých krajských měst, i když krajské města pomalu dotahují i Prahu, ale asi se dostat do nějakých
okresních měst a začít investovat tam. Ale jak už jsem zmiňoval, v rámci vlastně toho jednoho slajdu, pronájem v takových místech samozřejmě může být třeba komplikovanější než v Praze. Nájemce můžeme hledat o něco déle, kvalita nájemců může být třeba o něco nižší a podobně. Ale v případě, že bychom se dívali na nějakou výnosovou míru aktuálně, kolik nám to nese z pronájmu každý měsíc, tak pak je naprosto relevantní se podívat na to, na investici mimo Prahu. Dotaz od paní Daniely, jaký je váš názor na nové stanice vlaku Zahradní město Eden? Sníží ceny bytů v okolí, nebo je to naopak plus? No tak v momentě, pokud to budou byty, které budou negativně zasaženy ruchem z této stanice, takže budou nějakým způsobem v blízkosti tak, že tyto nové zastávky budou působit hluk, tak samozřejmě je to negativum. Ale musí to být závažný hluk. Nemůže to být hluk jenom takový, že když se soustředíte, tak něco slyšíte možná trošku, ale musí to být skutečně hluk takový, že by znemožňoval třeba otevírat okna a mělo by to být prostě závažný. A pokud to nebude způsobovat hluk, tak jednoznačně to přinese plus tomu danému místu. Dotaz od paní Věry, budete mít záznam z webináře, prosím, časově jsem nestihla nic. Ano, určitě, záznam pošlu nejpozději v pátek. Dotaz od paní Elfy, jak vidíte do budoucna vývoj cen bytů v Milovicích? Děkuju. Tak já o Milovicích toho nevím příliš mnoho, tak párkrát jsem tam byl, třeba v Mirákulu, anebo také nějaké nemovitosti jsem tam řešil. Tak co vím, tak je tam poměrně jako silný velké množství obyvatel, které jsou průměrného nebo nižšího příjmu. Asi jsou poměrně dobře Milovice, zase naopak dostupné do Prahy, že za Lysou si myslím, že se člověk vlakem, že to je jenom pár minut. No, nejsem si jistý, co se týče přírody nebo nějaké občanské vybavenosti, jestli v tom místě je kvalitní. Asi bych postupoval podle těch slajdů, který si budete moct stáhnout, až vám pošlu i ten záznam z webináře. A podíval bych se na tom, jak je tam vybavenost, jestli v tom místě je kvalitní škola, školka, jestli do toho místa se chtějí stěhovat, nebo je tam pravděpodobnost, že by se třeba stěhovali lidé, kteří budou mít vyšší než průměrný příjmy, jestli je v tom místě příroda, jaká je dostupnost Milovic do nějakého dalšího centra, ať už je to třeba ta Lysá nebo Praha a podobně. A zvážu, pokud na všechno, co tam bude, a třeba si podívat i nějaký územní plán a rozvoj obce, na všechno bude, si řeknu, ano, to vypadá pozitivně, z hlediska budoucna se Milovice budou posouvat tím správným směrem, tak bych řekl ano. Ale teď já vám nedokážu říct, protože nemám samozřejmě detailně tuto oblast nastudovanou. Dotaz od paní Leny Doubkové. Jak se obyčejný běžný člověk dostane k dražbám? Přijde mi, že tam mají šanci uspět jen velcí realitní hráči, kteří jednotlivce přeplatí. Je vůbec šance touto cestou něco koupit? Nebo máte tip, kde hledat nemovitosti online kromě běžných inzertních serverů? Tak tomhle tomu se budeme věnovat v příštím webináři, na který vás zvu, bude příští týden ve středu v 6 hodin a bude to na téma nákup nemovitostí v dražbě. Takže příště to bude probráno do většího detailu. Tak, dotaz paní Martiny Valešové. Horské či jiné chalupy k investici, ano nebo ne? Tak obecně to platí úplně stejně jako v rámci těch slajdů, který jsem psal. Když se na to podíváme, tak jestli ten jak jste napsal, horský nebo jiný chalupy, jestli je to v místě, kde je
nějaká nižší nabídka nemovitosti dlouhodobě z jakéhokoliv důvodu, třeba je tam omezenější stavění, je tam málo stavebních pozemků, zároveň je tam poptávka nějaké určité skupiny obyvatel, kteří mají peníze a chtějí v tom místě vlastnit chalupu nebo ten apartmán. To znamená, že se Pražák rozhodne, já bych chtěl mít byt v Peci pod Sněžkou nebo ve Špindlu, nebo chalupu v Jizerkách, nebo na Kokořínsku, no, nebo někde, kde je ta nabídka omezená z nějakých objektivních důvodů a zároveň je tam poměrně vysoká poptávka od nějakých skupin obyvatel, pak ta cena těch nemovitostí jednoznačně poroste. A je otázka, jestli ta poptávka vydrží dlouhodobě. Je možný, že teď s tím covidem samozřejmě to byla poptávka, která byla ad hoc kvůli této situaci. A jakmile se vrátíme zase zpátky do nějakých běžných kolejí přes to omezení, budeme víc třeba pracovat a méně relaxovat na horách, tak přestaneme mít čas třeba na ty apartmány, chalupy a začneme se jich zbavovat. Teoreticky to je možný. Já si osobně myslím, že z velké části ta poptávka zůstane a to z toho důvodu, že právě home office a nějaká častější pobývání mimo to město bude častější. A ono stačí, aby některé firmy zavedly třeba jenom 4denní pracovní týden. Hned máte pátek, sobota, neděle k dispozici a představte si, že byste museli každý týden 3 dny v týdnu být ve městě. Jo, automaticky každý začne zvažovat nějakou chatu, chalupu, kam by na ty tři dny v týdnu odjel. Stejně tak, když bude mít 2 dny v týdnu někdo home office, tak proč by čtvrtek, pátek, sobota, neděle nestrávili někde v krásné přírodě, přes den si to odpracoval večer byl v klidu někde na venkově. Takže za mě to dává naprostý smysl pro dnešní dobu. Také určitě se dá říci, že dnes jsou lidé třeba větší fajnšmekři, co se týče životního stylu, třeba než bylo dříve. Možná, jo, nebo já mám aspoň takový dojem, že dříve byla na prvním místě kariéra, jo, nějaký, dá se říct, nějaký úspěch, jo? Dá se říct, co nejvíc dát tomu, abych co nejvíc uspěl, měl dobrou kariéru, vydělat co nejvíc peněz a podobně. Dnes bych řekl, že ty mladší generace, do kterých třeba už spadají ty lidé, kteří jsou v 35, ve 40 letech, tak ty už přemýšlí o tom životě tak trošku, aby si ho malinko využili, aby to nebylo jenom o té práci a tam samozřejmě ta chalupa dává také absolutní smysl. Takže za mě tyhle ty horské apartmány a chlupy dlouhodobě mohou být výnosově zajímavý. Dotaz od paní Daniely. Myslíte si, že současné ceny malých bytů 1 k 25 m2 jsou silně přimrštěné, že mohou klesnout, nebo je to už standard, který se nezmění? Já si osobně myslím, že je to pravděpodobně standard, který se nezmění, protože ty ceny zpravidla mají tendenci někam vystoupat a pak třeba v nějakém období o něco poklesnou, ale je to v řádu třeba jenom malých 10%, třeba 10-20%, 30%, ale záleží určitě na té dané lokalitě, v některých budou mít méně tendenci klesa, některý třeba neklesnou vůbec a některý klesnou třeba o těch 30%. Ale pak zase samozřejmě na nějakém vrcholu dalšího boomu daleko překonají tu největší hranici a vyrostou zase na nový maxima. A s tím, že pokud by měly byty 25 metrů čtvereční nějak zásadně ztratit na ceně, jsou skutečně na metr čtvereční velmi drahé, tak by to muselo být z důvodu, že by tyto byty nebyly poptávané. A já se ptám sebe, když se ptám sebe teď aktuálně, co by mohl být ten důvod, tak ten důvod je, že by oni neměli zájem, nájemci nebo kupující těle těch bytů. Typickými kupujícími těle bytů, jak víte, z těle slajdu jsou buď to investoři, kteří to mají na pronájem, nebo nájemci
jsou to kupující jako startovní byty a jako nájemci, takže nájemci by museli mít přestat chtít tyhle ty byty si najímat a kupující jako startovní byty nebo investoři asi následně by přestali kupovat a ty kupující pro vlastní bydlení, ty startovní byty by neměli chtít. Tyhle ty byty jsou typické ve městech, muselo by to znamenat, že mladí nechtějí do města a já si myslím, že mladí budou chtít vždycky do města. Co se možná teď děje v rámci těch měst je, že třeba ty staří, pokud můžu říct, že člověk třeba kolem 40 je starý, nechci nikoho urazit, ale chtěl se to jen odlišit. Ty lidi, kteří mají rodiny takhle, a děti, třeba já nevím, 10 let, 5 let, 3 roky nebo zakládají rodiny, ty pro ně bude představitelný žít mimo to město, ale pro ty mladí lidi, kteří chtějí budovat zatím tu kariéru nebo se nějak rozkoukávat, chtějí se osamostatnit po škole, tak ty budou chtít ty byty malý. Takže tam si myslím, že ta poptávka se nezmění a ty ceny se taky zásadním způsobem nezmění. Tak dotaz od paní Ivy. O kolik se zvýší cena nemovitosti, pokud je u parku i s výhledem do parku? MHD 250 metrů a blízko do přírody i do lesa, ale přitom blízko i do nákupního centra, školky, školy a zdravotního střediska. Tak to je určitě jednoznačně lukrativní místo. Dejme tomu, že bych se podíval na to, za kolik jsou, se prodávají byty v tom daném místě, ale který nemají takhle perfektní místo, to znamená, že nejsou u parku, jsou třeba v těch okolních ulicích a určitě bych to navýšil tu cenu toho bytu, který by byl u parku, nebo toho rodinného domu, který by byl u parku a v dostupnosti vší té vybavenosti minimálně o 10-15%. Jinak v rámci webináře, předchozích webinářů jsme měli ocenění bytové jednotky, takže tam si myslím, najdete spousty inspirace o to, jak zjistit vlastně tržní cenu takového bytu. Najdete na Google, jak si ověřit cenu bytu nebo bytové jednotky, dáte kotula.cz a najde vám to tu webovku, kde uvidíte i webinář a článek k tomu. Tak já se s vámi rozloučím. Děkuji mnohokrát za sledování dnešního webináře. Těším se na vás příště na viděnou s tím, že si vás dovolím pozvat na příští webinář ve středu 18.00. Bude na téma dražby nemovitostí a jak se v nich orientovat, na co si dát pozor a tak pochopit, jak pochopit celý toto téma. Těším se na viděnou.